že sledování televize je bezpečná záležitost. By mě zajímalo, co k tomu řeknou tito dva. No asi už nic, vzhledem k tomu, že jsou z nich kosti. Zdravím vás u dalšího dílu z naší Monster série Fallout 4. Máme tu 21. díl a v tomto díle, který on bude oproti jak tomu, co jsme zvyklí, možná o něco kratší. Poněvadž musím dneska ještě, chtěl bych tu epizodu vydat ještě dnes a mám trošku zkus, takže ji musím i vyrenderovat a veškeré další postprocesy. Nicméně, tady jsem vám chtěl ukázat, že v těchto místech na právě tom polis predict, nebo jak se to čte, omlouvám se, tak zde máte terminál, kde když se k němu posadíte a přečtete tady ten Winter's Hall tape log, tak vám to dá další lokaci. Jo, takže je dobré i nezamčené terminály si prozkoumávat. Já tedy nevím, jakou lokaci nám to... Ano, tady ten South Boston Police Department. Tak tady vám to odkryje další místo, kam se můžete dostat. Ukážu vám to na mapě. Nicméně, já tedy, co jsem si vymyslel na dnešní, potažmo příští epizodu, jak vidíte, označil jsem si tady ty hlavní úkoly, že najdi Nika Valentina, prohledej combat zónu, vyčisti Hubris Comics a připoj se k té železnici. Takže mám tady, jak vidíte, zahrnuté čtyři úkoly, které když jsou takhle koncentrované u sebe, tak než tam neustále lítat, tak je lepší, že můžeme vzít rovnou. Já předpokládám tedy, že bychom v dnešním díle mohli stihnout ten Hubris Comics a na ten zbytek bychom se vydali pak. Takže já se tam budu nějakým způsobem přepravovat. Co se týče buildu, tak máme klasicky sniperku, a máme flare a máme tlumenou brokovnici a tu Ghoul Slayers pistoli. A co se týče příštích epizod, na některou z těch příštích, poté co vyčistíme tyto části, bych chtěl vyměnit sniperku za tu pistoli, mám, myslím, že 44 nábojů už mám celkem dost, takže by to na minimálně jeden díl mohlo stačit. Jo, 141 to máme, ráže 50, máme také 10mm a 5mm náboje máme. Ráže 50, nevím, do čeho se přesně používá. Já to tady tak nějak lutuju do té sniperky, máme opravdu hodně nábojů. Takže já se tady ještě podívám ze zvědavosti sem, co tu najdu nebo nenajdu. No, steampunk a čistá voda. Tak. Já jsem si všiml, zase bohužel v předchozí epizodě mi tam v jednom úseku krátce zapraskal ten mikrofon. Já vás opravdu poprosím o trpělivosti, pokud by vám to vyloženě nějak extra vadilo, no to Co? Ještě někdo? Těch mongrelů. Další? Děláte si srandu? Ještě někdo? Co má ten? Šťastná Sinti, pravá ruka a přidává nám dvě štěstí. No, uvidíme, jestli je na to jestli nám to třeba v rámci toho perk chatu vypomůže, nebo ne.
Nazdar, chytej. No need to hide. It'll all be over soon. Tady zase je tu na Raidru, já na vás kašu, já si vás prozkoumám potom. Teď na to nemáme moc času. Tak, jdem tedy na ten Hubris Comics. A ti dám pak jmén. Dáma je asi pravděpodobně chce drbnutá. Jako... Ještě supermutanti, děláte si srandu. Tady je to zamořený úplně. Už chápu to opevnění toho. Diamond City. Když se dá vlézt? Obornův dům. A tady za chvilku už bude Hubrix Comics. No. Necháme to být. Opravdu říkám, dneska jsem se... Vydal jsem. Co tady zas bude? A to ještě něco jiného. Halucigen Inc. Je asi nějaké další sídlo. Tak to pořešíme potom. Jo, ale tady někdo hodně zrektil. Tady mu dokonce nadspají krk tady do lavičky. To muselo bolet. A je to jsem nechtěl si sednout. Na sezení totiž nemáme čas, že ano. Tohle to jsem chtěl říct. Děkuji. Tak, tady je další gunner. Tady je tedy společnost nějaká společnost Halucigen. To prošmědím pak. Tak v nějaké šmědící epizodě, případně na streamu. Pokud by o to byl zájem. Tak si můžeme dát stream s touto hrou. Právě s tím objevováním a šmejděním a dalším. Takže určitě pokud mě aktivně sledujete, tak sledujte videa. Ideálně i hned ve vydání. Já předpokládám, že pozvánku na stream tam hodím, dejme tomu, v ten den, kdyby se konal, nebo vám to budu připomínat na mé facebookové stránce, takže se určitě i na ní dívejte. Tak a Huber Habrix Comics je tudy má dolů, dobře. Máme něco tady? Nic. Jo, to už by mělo být přede mnou. A předpokládám, že to budeme čistit od mutantů nebo gůlů, takže... Máme zde něco? Máme nějaká? Habrix Comics. Jo, tady. Uvidíme, co budeme mít za nemáky. Jdeme je rozhodně dovnitř. Tak. Ano. Jdeme.
Kde seš? Tak, každopádně, říkali jste, že to moc nepoužívám, tak to začnu používat více. To znamená, máme tady toto, co nám dává damage resist. Tohle nám přidá XP. Tohle nic, tohle taky nic. A tohle to nám přidává vlastně APčka, což nevadí, takže dáme takhle kompletně všechno. A ještě zabíjačka, nabíjačka, zabíjačka, teď si dáme tu omeletku. Ještě nemáme ani nabitý kritikál, nevadí, tak už ti osmažíme hlavu. Pojď! Uf. To je to zagulený. Automatická bojová brkovnice dává navíc 50 bodů radiačního damage. Takže tady vidíte, že mám co, krátce po tom, co jsem si upgradeoval tu předchozí brkovnici, tak tady máme jinou, která dává ještě navíc radiační poškození. To znamená, já pak přehážu ty módy z jedné brokovnice na druhou a s tím si budu pak hrát až za kamerou. Takže rozhodně si ji vezmem. Tak pse, vzpamatuješ se nebo ne? Tady máme spoustu hraček a takových dalších věcí. Já předpokládám, že tady snad bude nějaký i komiks. Tyjo, to jsme mu pěkně nacpali semka tu ručičku. Pojď. Prakticky, ale když se díváte, tak mě to celou dobu navádí akorát k tomu, abych zabil jednoho protivníka a pak je to braný, jakože to je clear. Jakože je to vyčištěné. No a já jsem myslel, že tady bude třeba nějaký spálený, spálený, spálený. Tady není žádný komiks k přečtení. Jo. There we go. Dává další šanci na maximální damage. Tak, tady budou určitě nějaké ještě věci, například terminál. Který nám zase nepůjde otevřít. To pauzněte, pročtěte. No a ten safe je kde? By mě ještě zajímalo. Já si myslel, že ten tady bude někde poblíž, ten safe. A výborně, adhesiv. A takhle. Dobře. Já to tady vyleštím.
Vyčistím, ještě to teda fakt nebudu. Vyčistím poopak za kamerou, jakože úplně, co se týče věcí. Si trošku skrvaven. Dobré, ještě někdo? Máme na otevření dveře. No. That's it. Funkční terminál, uvidíme, jestli v něm něco, bude něco zajímavého. Tady máme něco. Já to opravdu procházím, ty terminály, jenom kvůli tomu, že nám to může otevřít nějakou další lokaci. Jinak tam třeba to přečtení vyložení, co se hry týče, je opravdu jenom k doplnění příběhu, takže pokud vás to zajímá, tak si určitě to pročtěte. Protože to krásně dotváří příběh, takže určitě to k tomu patří, takže pokud máte čas a zájem a umíte trošku anglicky, tak se do toho určitě puste. Pojď. Ježíš. Já potřebuju mu to napravit všechno do pajce. No, výborně. No, myslím si, že je čas na inventář. Takže dáme Radix. A to si dáme a můžeme jít. Ještě určitě nějakou radiaci nafasujem, to je jenom bottle. Ale tady máme nějakou kvantum. Kde ještě jsou nějací hajzlíci? Tady 12, 10, 9. Ne, tady se nikam dá jít nedá. Že tudy jsem přišel, pokud vím. Tady už nic není. Co já myslím. Tady tohleto čištění těch baráků. Kurva, jsem se jako do prdele! Do psí! Já jsem se lek. Tady jsou schody nahoru, aha. Ve výtah. Kukot. Ty vole. A chytej. Ty vado.
Ale to bylo dobré jako. Ten byl dobrý, pánové, jako ten. Z ničeho nic, co tam na mě spawne. No dobré, ale... Škoda, že to je všechno spálené, tady těch komiksů. By mohlo být toho tolik a tolik bychom si z toho mohli nafarmit bonusů. No kde jste kdo? A tady. Haló, tu jsem. Jo, já nebudu pronásledovat přece gula tady. Kde běháte, ježíš? Pojď sem a nech se zabít. Někde za rohem by měl být. Dá se tady ještě někam vylézt nahoru, nebo tady už jsme na konci. Ještě dvojitý bonus. A kde je zbytek? Pořád ještě máme v datech clear. Jo, pořád ještě není vyčištěný. Tak, co máme v tom? Tady za sebou nějaké další věci, můžete pročíst. Pauzněte, pročtěte, přeložte. Budou nějaké poznámky určitě k tvorbě těch komiksů a dalších. Takže to už je na nás. Tak. To rád ještě ale dočistil. A s tím paky. Jsou vždycky mentaty, s tím paky. Tady spousty věcí, co se vždycky můžou vám hodit. Ten se asi uchlastal k smrti? No, proč ne? No, ten to asi vzal teda hodně suverénně, když vidím, kolik je tady těch flašek. Hej. Tak, obchodujem. A máme tady veškerý džung, budeš džung tahač. Tady to se bude hodit určitě vše. A i bohužel ta hra je tolik náročná, že oproti jiným, které třeba natáčím, jako jsou tanky a další, tak tanky bez problémů si můžu dát renderovat. A bez problému je hraju dál. Když to tady u této, u tato hra je tak náročná, že u ní to prostě nejde. Tak to neváží nic, tady ty věci, to je takovej odpadeček, to si pak nějakým způsobem dáme domů. A aparel to nechci, máme tady toto, toto, to je ta, ne, to jsem si chtěl ze mnou nechat. No, takže ta moje Advanced Superset půjde pryč. A předěláme se tady na tuto bojovou brokovnici, protože pořád každý damage navíc, který tam je použitelný, tak je dobré jej využít. Myslím, že by mohlo být vše. Stejně zas nejvíc váží. Dobré, a... Já jsem si teď nevšiml, ale myslím, že ještě furt máme clear out. A kde je někdo další? Pánové.
Jste tu ještě někde někdo? A já tady už ale teda nikoho dalšího nevidím. Já si teďka teda vypnu to... ty další úkoly. Nás to nematé. Teď máme jít teda kam? Kdyby to aspoň navádělo nějak inteligentně. Byl nějaký scavenger. No, pět. Jo, tady asi nahoru. Ještě nahoru máme jít? Tak jo, proč ne? Když nahoru, tak nahoru. Momentík, já jsem tady v tom vedlejším viděl ještě schody nahoru. Jo, tady ještě nebezpečí. To je něco zajímavého, ne? Vytahová šachta pouze. Máme rajče. Ale tak přece není za zdí. To je blbost, ne? Trošku pánové, ne? To vypadá, že by se měl jít dát ještě nahoru, jít. Ale kudy k čertu? Tady není díra, kterou bychom se tam dostali. Tady je to zabarikádovaný. Tohle je šéfova kancelář. Tady už jsme byli. Aha. Ne. Pojďte. Teď. Střílej. Jedu. Nabíjej. Slow-mo. Vyřešený. Oj. Tak jo, máme říct teda najít rytíři Rysovi, že teď toto máme hotovo. Ale co se týče oznámení tohoto úkolu, to teď dělat nebudeme. I když teoreticky bychom taky mohli, protože když se na to dívám... Jap. Dáváme o 5% více damage s Alien Blasterem na ty... Mimozemšťany bych se taky docela rád vydal. Některé z epi... Co, ty jo, protože tu jsme už měli načatou. Jo, to je další věc. Použijete vásenku. Trošku ji nějakým způsobem poškodíte při minulém odemykání. A v následujícím odemykání už ji máte poškozenou, takže stačí jedna blbost a hned se vám zlomí. Dora. Ještě něco je. O, váleček. Nice. Co jsem to našel? Jsem myslel, že to bylo jenom... Groňakův kostým. Momentík, vážení. Takže ten Groňakův kostým je jenom takto.
No jako on má proti radiaci, ale teď. Prosím vás, jako jo, je to legendárka, ale teď já mám na sobě akorát nějakou brérní pásku. Ta roušku. Ne pásku. Ty, no. Já to radši nebudu hodnotit. A dáme si zpátky. To, co jsme měli. Minuteman outfit a tu helmu. Máme všechno? Myslím si, že ano. Hop. Máme kompletně. Tak já si ještě podívám, co tady máme, abychom nějakým způsobem. Nějaký taky další kostým. Tady máme nějaký svinčík ještě. Hell yeah. To bude asi nějak pro nějaký úkol, protože je to v misku, to znamená, bude asi pro nějakého sběratele, nebo něco takového, protože jinak si to nebudu představit. Tak dvojitý výbuch. Já si myslím, že asi tady už nic moc není, co bychom nějakým způsobem mohli lootovat. Já se každopádně kde to mám? Ne, tady. Grillované rakstadí maso na zvýšení nositelnosti. Bonosnosti. To máme na kov. Dobré. Tak já vylezu ven. A podívám se, co najdeme venku. Takže jsme zpět. Tady pes prý něco našel. Aspoň by měl teda. Mě to minule... Pse? To mělo co za jolo skok být? Jo, já si tady dělám srandu ze psa, že tady dělá jolo skoky. A udělám úplně stejný. No kam, co jsi tam lezl, pse? Šmaria. Tak, takže si vezmeme tuto brokárnu a jdem si tady vyřídit účty. Do palice. Ať nám to plní kritikalmetr. Si je tady vykleštíme. Pse, pojď sem, potřebuji tvou nosnost. Veškerý džunk ti zase nacpem, šup, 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 jedu. Tak, a ještě asi možná nějaký ten ajt. Je. Knuckles, pistolky.
Tady můžeme váleček. Plazmová pistolka. A snad jo, to... Jasný, jasný, jasný. Už si jdu pro tebe, ty. Hajzlíku jeden. Kde seš? Nazdar! Chceš to do palice nebo do kulí? Do palice si myslím, že to je nejlepší. Ups. Hlavička dole. Jo, tady ještě nějaký bar dokonce. No a to vypadá na miniaturní lokaci. A aspoň to bude doplnění do tohoto příběhu. Nazdar! Tady nějaký svinčík. Co, to jsem zase vylezl do nějaké jiné lokace nebo do jiného. Jo, tady jsem vylezl ven. Nazdar! To je blbé probuzení, co? Co tak vstane, ráno se rozhodnete, že si vstanete. A někdo vám odstřelí prdel. Nazdar. Nevím, jak se ta ze spoda dostala tak rychle nahoru, ale budíš. Jsou něčí hlavy. Nevím, jak se dostal ze spoda nahoru tak rychle, ale budíš, nebudu ti to brát. Zařízení to tady máte celkem pěkně. No, jak vidíte, tady v okolí je spousta, dole na tom metříku, tak je tady spousta lokací, kam se dá podívat. Abych nerad zase sletěl, jak je mým obvyklým zvykem. Nicméně, já si to tady uložím. Mrknu, kolik máme času, že já jsem to zase neodměřil. A podle toho se buď vrátím a uděláme outro, nebo se a ještě se rozhodnu případně, co bychom dělali dál. Tak jo, jak vidíte, já jsem se skočil už z toho baráku a máme za sebou nějakých 40 minut, což si myslím, že pro tuto epizodu by mělo být víc než dost. A jelikož omluvte tedy, že bude kratší, jak jste byli zvyklí oproti tomu. Takže, odstraněny asi tady tedy proutuju ty dvě oblasti, které byly úplně do detailů. Odtám si veškeré věci, veškeré zboží a další za kamerou. A pro tuto epizodu tedy ještě jednou je to vše. Já vám velice děkuji za zhlédnutí a veškerou podporu, kterou věnujete mému kanálu. V případě, že se vám moje videa líbí, nejlépe to projevíte aktivním odběrem, sdílením, komentováním a lajkem. Pokud chcete dostávat informace o dění na mém kanále z první ruky, zanechte like na facebookové stránce, kterou naleznete v popisu pod videem. V pravém horním rohu také naleznete odkaz na seznam videí,
kde si můžete pohodlně za sebou zhlédnout veškeré díly z této hry. A také v případě vašeho zájmu můžete najít na mých stránkách i další hry, konkrétně teď je tam Batman, World of Tanks a další. Takže budu rád určitě, když se podíváte i na další má videa a u dalšího dílu z této nebo i jiné série se s vámi na shledání těší Lordy. Hard Rock Hallelujah!